Haleluja. Máte svoje Bible? Amen. Žálm 106. Žálm 106. Budeme číst verše 12, 13. 106, verš 12 a 13. Pane, děkujeme za tvoje slovo, otvírej nám svoje slovo a dej nám to nejlepší, ten pokrm, potravu, aby jsme vešli do víry, to Boží slovo, obživené duchem, způsobí to, že máme víru. Chcete mít víru? Amen. Že víru, bez víry se nemůžeme líbit Bohu a bez víry nemůžeme přijímat od Pána. Takže to, já, to šest, verš 12 a 13 říkají, a ačkoliv věřili slovům jeho a zpívali chválu jeho, teda, žal, 106, verš 12. Ještě listujete někdo? Kdo listuje? A kdo listuje? Počkáme. To je důležité, aby jsme... No? 106, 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 to, teď zase vynechal šestku, Jari. Já někdy ty mikrofony mám chuť používat jako granáty. Nefunguje. Luba mi dá ohlávku teď. Já nemám rád ohlávky, to je takový. Haleluja, to lepší? OK. Takže Žalm 106, verš 12 a 13 říká, ačkoliv věřili slovům jeho a zpívali chválu, však rychle zapomenuli na skutky jeho a nečekali na radu jeho. Ale jali souce žádosti na poušti, pokoušeli Boha silného na pustinách. To je o lidu Izraele, když chodili na poušti. Tam je napsáno, že ho chválili, že ho uctívali, že mu sloužili, že mu zpívali, že se radovali z věcí, které Bůh dělal, a víte, že tam dělal Bůh různé věci, ale pak začali reptat. Začali reptat, přestože ho chválili a tak dále, uctívali, zapomněli na ty skutky, na všechno, co udělali vždycky, a nečekali na jeho radu. A to je to správné slovo pro tento čas. My musíme čekat na jeho radu, my se musíme hýbat s Duchem Svatým, musíme se hýbat s Pánem, to, co On nám říká, a být tam, kde On nás vede, kde jsme byli. Ale jatí souci žádosti na poušti pokoušeli Boha silného na pustinách a dali jim, čeho se jim chtělo. Často to takhle vypadá s Božím lidem, že Bůh jim dá, přestože nejsou Boží vůli, Bůh jim dá, co oni chtějí. Znamená, Pán, ty jsi Boží dítě, ať ho posloucháš nebo ne. Ať žiješ podle sebe nebo podle něj, pořád on nikdy nevezme od tebe to svoje otcovství. Víte? On je Jehova Elohim, na začátku byl jenom Elohim, stvořitel. A ostatní lidi, a teď to úžasné stvoření, stromy a kytky, ho znají jako stvořitele. Elohim. Ale my ho můžeme znát jako Jehovu Elohima. Česká Bible říká Hospodin Bůh. Jehova Elohim. To slovo Jehova nebo Hospodin se vztahuje k otcovské části, protože Elohim je stvořitel. Bůh stvořitel. Všechno stvoření ho zná jako stvořitele. Ty ho můžeš a poznal jsi ho jako, když ho přijal, jako otce. Jako Pána Boha jako Otce Boha, nebo Hospodina, Hospodin Bůh. Všechno je to stejný, Bůh, Otec, Pán, v originále Jehova, co vztahuje k Otci. A
my máme ten vztah, když ho přijmeme, tak on udělá tu operaci v nás, že ho můžeme znát. Ale je to přesně tak. Když jsme ho přijímali, tak jsme něco se stalo s náma. Je to pravda? Když jsme přijímali, každý z nás jsme věděli, že víme, že víme, že víme, že něco se stalo. A tak je to celý náš život. Pán Ježíš řekl, tak jak jste ke mně přišli, tak se mnou choďte. To znamená, my to budeme vědět vždycky, když jsme v tom dobrým, anebo když nejsme. A tady tyto verše říkají, že i když nejsme tam, kde on nás přesně chce mít, takže vyslýchá naše modlitby. Protože se modlíme za různé věci, které ne vždycky přesně tak, jak lid na poušti. Ta cesta přes tu poušť trvala 16 dní. Oni tam chodili 40 let. A modlili se. A říkali, pane, kde je voda? A kde jsou melouny? A kde je naše cibule? A pán používal Mojžíše, a když chtěli maso, tak jim dal sepelky. A když chtěli chléb, tak jim dal manu. Ale pán čeká na tu chvíli, kdy ty sám za sebe vyjdeš z toho bludného kruhu. A vyjdeš na tu přímou cestu k němu a on tě může vést tam, kde je ta potrava pro tebe. A on lidu Izraele řekl, že on pro ně má med a olej na vysokých místech. A chce je tam mít. A tady toto je situace, kdy oni chodili 40 let po poušti a je tady napsáno, že jim dal, čeho se jim chtělo, ale dopustil hubenost na jejich život. My můžeme jako křesťani mít vyslyšené modlitby a přesto náš život může skomírat. Proč? Protože nejsme tam, kde Bůh chce, aby jsme byli. Amen. A to je to, co dělá pomazání. Pomazání ochraňuje tvůj život, proto Bůh dal Ducha Svatého, proto dal do církve svého ducha, proto dal pomazání do církve, aby tě ochraňoval. Když žiješ pod Boží přítomností, když žiješ pod pomazáním Ducha Svatého, tak to pomazání, ty děláš pod tím pomazáním určité věci, určité kroky, jako Boží služebník, jako Boží dítě. Jdeš a sloužíš mu. Pane Ježíš to řekl ve 13. kapitole Jana, tam, kde jsem já i můj služebník bude. Jdeš a sloužíš mu a vnímáš to vedení, vnímáš Boží přítomnost, vnímáš to, co jsme vnímali tady, když ho chválíme a uctíváme. Ne všude máme Halamíkovi a takovou úžasnou chválu. Jsme rádi, že? Ale byla doba, kdy jsem chodil, teď už se to nenosí, Walkman, víte, co to bylo? Taková kazetka v tom. A když jsem to měl na uších pořád, a když jsem, kdekoliv jsem byl, jsem dělal jako kameník, nebo kdekoliv jsem byl, a já jsem ty kazety vymazal tím posloucháním, protože jsem chtěl zůstat v tom proudu, v tom pomazání. A skrz to pán ke mně mluvil. Jednou jsem seděl na pomníku v Olešově, na hřbitově a sekal jsem písmo, víte, já jsem dělal nápisy potom už. Protože restaurátorská práce nebyla tam, kde jsme bydleli. A seděl jsem na tom pomníku a sekal jsem a modlil jsem se v jazycích a toužil jsem tady po těch věcech. A pán se mě zeptal, chceš sloužit mrtvým lidem nebo živým? A vysvobodil mě. Dodneš teď si na to vzpomínám, protože něco dělám na domě, který tehdy jsme okupovali, nebo jsme tam bydleli. A měl jsem tam krabici s nářadím, takovou velkou bednu, metr krát půl metru. A tam bylo jedno to dlá, to stalo 150 korun tehdejších peněz, spoustu peněz. A pán mi řekl, jestli chceš, abych
tě používal a chceš, aby z toho zvyšel, tak, tak to odevzdej. To bylo v hodnotě asi 50 tisíc. A zavolal jsem jednomu klukovi, který ho teď jsem potkal, a on to dělá do dneška. Já už ne, víte. Já už nesloužím mrtvým lidem. Proč to říkám? Protože v Boží přítomnosti ty vyjdeš z toho bludného kruhu. V Boží přítomnosti ty vyjdeš ze 40 let chození po poušti. A přejdeš do zaslíbené země, tam, kde je med, tam, kde je olej, tam, kde je mléko, tam, kde je hojnost, tam, kde je on, tam, kde on chce tě mít. Amen. 40 let můžeš buď chodit pořád dokola, anebo říct, pane, já toho mám dost. Já chci vejít do zaslíbené země. Tam, kde ty mě chceš mít. Ježíš řekl, tam, kde jsem já i můj služebník, bude znát ten, kdo mi slouží. O čem to je? My se snažíme zachránit svoje životy, víte, udělat to nějak. A zkoušíme to, nebo ono, a tamto. Ale ono to nefunguje. Jediné, co funguje, je kříž Pana Ježíše Krista. Když přijdeme ke kříži, a když toužíš po něm, a miluješ ho, a hladovíš po něm, tak umíráš sám sobě. Umíráš svým touhám, umíráš svýmu životu, svým osobním ambicím, umíráš. A Pán Ježíš řekl, když tohle děláš, nacházíš svoji duši.